Dobrý den, tady je pan Honza a myslí si, že je zhulený, nebo možná, že jsem na slunku, byste na ničí zabil, prosím. Dobrý den, já se jmenuji Honza se jmenuji, jo. A chtěl jsem vám poděkovat za to, že se na YouTube díváte na moje videa. Vím, že jsem borec, ale nepřánějte to. A už tam neházejte tolik komentářů, nestíhám si to číst. A ještě něco bych vám chtěl říct. Snědl jsem kočku. Ale byla to fakt hodná kočka. Jako já za to nemůžu. Ona mě pořád srala. Chápete to? Já jsem prostě šel jsem prostě ven a nechal jsem ji doma. No, prostě doma. No a přišel jsem, no z té projížďky a ona mi rozkousala kable. Chápete to? Normálně jsem nezapl počítač. To je kurva, co? Drapky měla jak kurva, přitom to byla kočka. Chápete to? No, a proto vám ukážu beatbox. Pane Honzo, mohl bych se vás ještě na něco zeptat? No jasně. Kde bydlíte, prosím vás? No, já jsem bydlel v Havířově, ale teďko jsem se přestěhoval do Frýdku pod most. Ale jako je to tam fakt luxusní. Jako, nic mi tam nechybí. Jako fakt. Ještě nějaká otázka? No, co to bylo za kočku, jaká byla barva? Byla to taková bíločerná kurva. A kolik měla roku? Myslím, že 25. 25? Myslím, že jo. Taková stará? No, podle mě byla dost mladá. Mladá? Ano. A co jste s ní všechno dělal? No, já... Nestýte se, řekněte nám to. No, já se stydím. Já nevím, jestli to mám říct přímo do kamery a bude to TV Korko. Jako já fakt nevím. Nestýte se, to není žádný něco špatného, že byste si měl stydět. Tak dobře. Já jsem mi jebal do prdele. Fakt? Jo, ale... A můžete nám říct, prosím vás, jaké to bylo? Bylo to fakt příjemné, ale prosím, nedávajte to na internet. Ne, nebojte, ne. Nebojte. Pak si nechci žádnou studu. Fakt nebojte. Ne. A jakou měla prdýlku? No takovou napuchlou. Napuchlou? Takovou... Před nebo po? Oranžovou. A před nebo po? No ona ji má takovou pořád, ona už je rozjebaná. Aha, a nevíte, kdo ji jebal před váma? Myslím, že Tomáš Greň. Tomáš Greň? Ano, to je takový kokot, víte? No, o něm jsem taky něco slyšel, že to je nějaký buzenán nebo to. Ano, to je taká píča, víte? On šuká koně, psy, kočky, prostě všechno, co se dá. Prostě je to zoofil, je to prostě... A můžeme mít ještě jednu otázačku. Ano. Jak máte celé jméno? Já se jmenuju... No, předtím jste říkal Honza a dál? Gufíček, Korko, Bufíček. Bufíček, Korko, Bufíček? Ano. Honza, Bufíček, Korko, Bufíček. Naopak, ty čuráku. Pardon, ale tady se prostě nemluví. Tak dáme tam reklamu. Reklama. Akce. Dobrý den a jsme zpátky ve studiu, kde máme našeho hosta. Bufíčka Honzu! Dobrý! Tak co? No, musím vám říct jednu smutnou zprávu. No jakou? No. Nebude to smutná, bo já se rozbrečím. No, je to trošku smutné, ale brečet nebudete. Nebojte, hlavně nebrečte. My vám když tak dáme kapesníčky, jo? Dobře. Musíme vám říct... Počkej, já se ještě na to připravím. No tak jasné. No dobré, můžete. Musíme vám říct, že s tady tou soutěží už bude konec. Musíme končit a už se to nevede. Už jako bude prostě konec. Počkejte, jakože já končím? Jako mám padáka? Ne, tak jsem to nemyslel. Vy jste v realitní show. Co jsem vrah? Ne, v realitní show, kurva. Pardon. Prostě se nemluví. Jo, pardon. A vy nemáte padáka, nic, nejste žádný sebevrah, nebo co jste to říkal. A my končíme s tady tou show, No. protože jdeme do Miami. Kde? No, to je tam vzadu někde, na mapě. Tam za rohem, jo. No a proto končíme, protože chceme dělat jinde.
A tady už v Maďarsku, v Moravě, Slezskou, tady už prostě nebudeme dělat. Tak dobře, no. Jak myslíte? A kdybyste někdo chtěl, tak se stavíte za náma do Miami. Máte na mě telefon, ne? No to si pište, brácho. A jaký? No nevím, to bylo počkat, podívám se na papírek. 736 825 054. Je to ono? Já myslím, že jo. A ještě mám jednu otázečku. Ano. Umíte na tom prkinku jezdit? No jasně. A, Já jezdím 25 let, ale už mi to moc nejde. a ukázal byste nám něco? No jasně. Tak pojďte na to, Chcete vidět, jdeme. jak skočím tam ty schody? Těch 10? Schody? Schody 10. utočte? Počkejte. Schody, ty brďo. A to nám jakože fakt ukážete. Ano, pojďte za mnou. Jdeme! Jedem! Musíte jít tam? Ano, my nevíme, my nejsme žádní moderátoři, my... No. Neberte k těm schodům. Ano, už věříme. No, jestli chcete, tak jo. Jestli jste připraven, 10 schodů, to nedá. Pane, bufičku, Honzo, stalo se vám něco? Nic mi není, jsou polo. Fuck. A víte, jak se to říká po anglicku? Motherfucker. Ne. Jeba. Ready! Let's go. Jdeme, ještě jednou? Ne, pane, já už to fakt zkoušet nebudu. Proč? Já už jsem totálně v hajzlu. Tak, Já jdu tak. domů, jdu se vykoupat, umýt, protože já fakt smrdím. Z mostu v mostě je díra a teče nám tam voda. Chápete to? Ty auta mi tam pořád hučí, já se ráno nemůžu vyspat. To je prostě v piči. Pane Honzo! To ukončte a nechte mě žít. Prostě se nemluví. Ale ještě jednou vám řekneme... Reklama na Adidas.